Česká televize uvádí německý dokument z cyklu Hospodaření pro planetu. Včelám se daří po miliony let i v časech ledu, horka, sucha. Jejich spolupráce, vytrvalost a neúnavná píle jsou ohromující a stále záhadné. My lidé jim dlužíme opravdu hodně. Společenský hmyz je klíčem přibližně ke třetině naší potravy. Opylovací služby, které poskytují po celém světě, mají hodnotu miliard eur. A prospěch z nich má bezpočet dalších druhů. Včely dělají mnohem více než jen med. Za přežití včel. Avšak včely po celé planetě tiše vymírají. Po milionech. Jak to mohou zemědělci zastavit? A nebo není zemědělství skutečně zodpovědné? V jihozápadním Německu v Černém lese vlastní Christoph Koch včelnici, nebo spíše včelí dvůr. Chová kolem 200 včelstev a psa. Koch se považuje za ochránce 4 milionů křehkých živých tvorů. Žije s nimi a z nich. Jeho med pochází z celé řady míst, třeba až z východních končin Francie. Kochův obor má dlouhou historii. Druh včelařství, jak ho dělám já a ostatní včelaři taky, se praktikuje víceméně stejným způsobem po 100 let. Okolní oblast zvaná Ortenau je domovem více včel a včelařů než kterákoliv jiná v Německu. Koch zde chová některá ze svých 200 včelstev. V lesích podél Horního Rýna, daleko od obytných oblastí a polí. Je konec února. Čas udělat inventuru. Včelař musí každý rok provést obhlídku, aby zjistil, kolik jeho včelstev přežilo zimu. Tohle je skvělá kolonie. Pokud to tak bude všude, budu šťastný člověk. Budu spokojený. Před stoletím bylo v Německu kolem 4 milionů včelstev. Dnes jich je asi jen 700 tisíc. Ekologové říkají, že je to příliš málo. Všechno je prázdné. Ani jedna včela. Nic. Ani tady nic. Od poloviny 90. let zaznamenáváme ztráty, které jsou podstatně větší než obvyklých 10%. V některých letech to bylo skoro 50%, nebo dokonce víc. Přibližně polovina včelařských kolonií umístěných v zapadlých lesích nepřežila zimu. A Koch není jediný, kdo utrpěl tak velké ztráty. Kdyby se tohle dělo chovatelům mléčného skotu, prasat nebo jiných zvířat, spustili by pořádný povyk. Jen si představte, že by polovina veškerého skotu, kos a prasat každý rok v chlévech uhynula. To by byla katastrofa. I přesto, že rostlinná říše nepotřebuje velká domestikovaná zvířata, ale včely opravdu potřebuje. Včela medonosná je zdaleka nejužitečnější živočich, jakého kdy lidé domestikovali. Kdyby zmizela, spolu s ní by zmizely asi 2/3 veškerého prodávaného ovoce a zeleniny. Olejnaté rostliny, káva, rajčata, ořechy, jablka, postižena by byla obrovská škála důležitých plodin. Ve střední Evropě by kromě několika druhů, jako je zázvor a salát, zbylo jen málo.
Pěstitele bobulovin a ovoce by to tvrdě postihlo. Pozdně zimní ráno v sadu v Hédesheimu na Rýně 150 km severně od domova a úlů Kristofa Kocha. Je začátek března a ovocnář Benedikt Winch očekává, že jeho stromy začnou každým dnem kvést. Má třešně, slivoně, jabloně a hrušně. Pro nás ovocnáře v Hédesheimu je skutečně důležité s jistotou vědět, že naše stromy budou opilovány. Je to nesmírně důležité. Sadař Winch je jedním ze šťastlivců, které navštěvuje včelař Johannes Dienen. Už celé roky přiváží svých 350 hladových včelstev ze severního Německa dolů do Hédesheimu, aby je po dlouhé zimě nakrmil. V tomto ročním období se Dienen produkcí medu nezabývá. Chce zdravá, silná včelstva, která budou v kondici později, až začnou rozkvétat rozsáhlá pole řepky v severním Německu. Je ještě brzy. Včelař cestoval se svými včelami celou noc. Bez nich by měl ovocnář Benedikt Winch vážný problém. Abychom zajistili opylení, včely mít prostě musíme. A je to fantastická spolupráce. Včelař si může vychovat své kolonie a my získáme opylovače. To je skvělé, nikdo neztratí. Dienen se vždy trochu bojí vypustit v sadech své včely, protože zemědělci pravidelně používají pesticidy. Ti zase vědí, že pokud budou postřikovat příliš často, přestane se sem vracet. Můžete postřikovat i prostředky, které nemají na včely toxický účinek. A můžete to udělat v době, kdy víte, že jsou všechny včely zpátky v úlu, večer nebo v noci. Ovocnář dodává, že bez pesticidů by nebyla ani úroda. Je to ošemetné dilema a těžké vyvažování. Jak ochránit rostliny před škůdci pomocí chemikálií, které neublíží opylovačům? Někteří odborníci se domnívají, že masivní vymírání ve včelím světě způsobuje parazit roztoč kleštík včelí. Nyní ho najdeme v úlech po celém světě. Univerzita Hohenheim v jihoněmeckém Stuttgartu je jedním z nejuznávanějších center pro výzkum včel v zemi. Peter Rosenkranz zde vede státní ústav včelařství. Bettina Ziegelmannová je jednou z jeho doktorandek. Rosenkranz má velké obavy, že by v létě mohlo dojít ke katastrofě. Jaro bylo dost teplé a tak se může parazit rozšiřovat po úlech alarmujícím tempem. Výzkum Bettiny Ziegelmannové se zaměřuje na infikovaná včelstva. Parazit, který má svůj domov v Asii, je malý, okem sotva viditelný. Postihuje převážně hmyz ve vývoji. Ziegelmannová se snaží v laboratoři změřit dopady. Otevírá některé buňky. Larvy jsou závažně napadené. Roztoči jsou hnědí a kulatí. Přichytí se k larvám v plástu a sají jejich krev a také přenášejí viry, které způsobují nemoc a hmyz oslabují. I když se z nemocné kukly včela vylíhne, obvykle nežije moc dlouho. Ziegelmannová pracuje s pohlavními feromony. Věří, že tím dokáže zmást samčí roztoče. Tady vidíte, jak kleštík včelí vypadá pod mikroskopem. Rosenkranz se domnívá, že tento zabiják stojí za obrovským poklesem včelí populace.
Jedním z nejdůležitějších výsledků našeho výzkumu je, že jsme schopni ukázat, že roztoč kleštík a virová onemocnění, která přenáší, jsou stále hlavním problémem. A navíc jsme prokázali, že zbytky insekticidů nemají na úhyn dramatický vliv. Žádný, který by stál za zmínku. To znamená, že existuje koktejl mnoha sloučenin, které se používají v zemědělství a můžete je najít třeba v pilu. Ale roztoči rodu varroa představují obrovský problém, který zastiňuje všechny ostatní. To jediné můžeme říct s jistotou. Odborníci na včely se ale přesto nemohou shodnout, které faktory k hynutí přispívají nejvíce. Někteří říkají, že agrochemikálie nemohou hrát hlavní roli, protože například v pilu se nenacházejí v dostatečně velkých koncentracích. Ale je to pravda? V červnu kolonie Kristofa Kocha bzučí. Každý den se v buňkách vylíhne kolem tisícovky mladých včel. Včelař říká, že parazit není jeho největší starostí. Zdůrazňováním problému kleštíků negujete problém s pesticidy. Jinými slovy, prohlášením, že včely jsou nemocné, zlehčujete dopady jiných faktorů. Pokud by roztoči zmizely, toxické účinky by byly pravděpodobně mnohem viditelnější. Na roztoče se svaluje mnoho věcí, které s nimi zřejmě nesouvisejí. Ale něco není v pořádku. Nemáme to pod kontrolou. Znamená to, že roztoč způsobuje, že ignorujeme mnohem větší problém na pozadí? Koch věří, že toxické agrochemikálie narušují složité interakce v kolonii a oslabují imunitní reakci hmyzu, zvyšují tak jeho zranitelnost roztoči. Naznačuje i něco dalšího, že je to pravda? Jeden z předních německých výzkumníků včel tráví hodně času v terénu a sleduje své svěřence. Neurobiolog Randolf Menzel ze Svobodné univerzity v Berlíně provádí základní výzkum senzorických systémů včel a jejich zranitelnost. Teď vypouštím včelu. Zelená 34. Zelená 34 pochází z úlu vzdáleného několik kilometrů. Uve, je to zelená 34. Včela se v této oblasti nevyzná. Nikdy předtím tu nebyla. Menzel připojuje transpondér. S jeho pomocí může biolog sledovat let zelené 34. Jak se bude v tomto neznámém prostředí chovat? Už letí. Vědci dokáží sledovat dráhu letu hmyzu pomocí radaru. Transpondér není žádnou překážkou. Včely jsou schopné nést až dvojnásobek své tělesné váhy. Menzel a jeho tým provedli stovky takových pokusů. Za vybavení odpovídá jeho kolega inženýr Uwe Gregers. Víme, jak rychle včela letí a v jakém směru, čili si můžeme přesně spočítat její dráhu letu. Právě je kousek od radarového zařízení. Možná ji to táhne k té bílé míse a chce se tam podívat. Teď odlétla. Včela může letět přímo až 900 metrů, tak rovně, že echo radaru ukazuje odchylku jen plus minus 8 metrů. Radar je schopen změřit odchylku 6 metrů. Včela je tedy jen o něco horší než radarový systém. Tak to může přímo přeletět skoro kilometr. Tak přímo byste takovou vzdálenost nikdy neušli.
Vědci prokázali, že včely si pamatují charakteristické tvary krajiny a používají je k navigaci. Vytvářejí si něco jako vnitřní vektorovou mapu, kterou však lze snadno zmást. Včely nejsou jen neuvěřitelně přesní letci. Mají také něco jako inteligenci. A i přes své malé mozečky dokáží úžasné věci. Ale Menzel říká, že moderní pesticidy mohou jejich jemně vyladěné schopnosti vyřadit. Monokultury, jako například rozsáhlá pole řepky, představují neodolatelné pokušení, slibují hody. Na pilu říznutém jedovatými agrochemikáliemi. Každý rok se na německé plodiny rozpráší 100 000 tun různých pesticidů a nikdo neví, jak mohou látky působit v kombinaci. Obzvláště nebezpečná je skupina toxinů nazývaná neonikotinoidy, která působí na nervový systém hmyzu. Tyto sloučeniny byly kdysi považovány za průlomové produkty. Zemědělci po celém světě za ně každoročně utrácejí miliardy. Vědci nedávno zjistili, že neonikotinoidy jsou pro včely 7000krát toxičtější než DDT, které je na mnoha místech zakázáno coby ekologická hrozba. Nové sloučeniny se rozkládají pomalu. Dlouho zůstávají jak v půdě, tak v podzemních vodách. Jednoho letního dne před jedním z úlů Kristofa Kocha byla půda poseta mrtvými včelami. Kolonie byla umístěna hluboko v lese. Ostatní včelaři v regionu zaznamenali podobné ztráty. A vymírání nekončilo. Kolonie se postižených včel zbavuje, aby zemřeli mimo ni. Byly otráveny. Známky jsou neklamné. Jinak se to nedá vysvětlit. Nemůžete to označit za nemoc. A rozhodně to nejsou roztoči. Jsem v šoku. Včelí hlídky mají spoustu práce. Spousta vyvlečeného hmyzu stále žije, ale je zmrzačená a odsouzená k pomalé smrti. Tento třes je typickým znakem a je zcela nenormální. Včela už nedokáže ovládat své pohyby, jsou křečovité. Nevím, co to způsobuje. Jsme venku, uprostřed lesa. Hledal jsem místa, jako je tady, abych neměl problémy s průmyslovým zemědělstvím. Teď tohle. Brzy už nebude kam utéct. Příznaky jsou podobné těm, které doprovázely masové vymírání včel v roce 2008. Tehdy začali pěstitelé kukuřice v celém regionu používat nový neonikotinoid vyrobený chemickým gigantem Bayer. V roce 2008 aplikovali sloučeninu klotianidin pomocí secích strojů, jako je tento. Měli zlikvidovat škůdce zvaného bázlivec kukuřičný. Semena kukuřice jsou obvykle potažena látkami, které odrazují škůdce nebo chrání před nemocemi, jak vysvětluje farmář Karl Silberer. Zrna jsou žlutá, ale jsou potřísněna pesticidem metiokarp, aby je nevyhrabali vrány, a pak potažena protiplísňovou sloučeninou. Použití klotianidinu coby pesticidu bylo u pěstování kukuřice v Německu v roce 2008 pozastaveno. Semena kukuřice se však pravidelně potahují jinými chemikáliemi. Tato metoda se jeví pro včely jako smrtelná. Proč? Secí stroj nasává potažená zrna a vynáší je do půdy. Zrna se při průchodu strojem otírají o sebe. Malá část povlaku se odlomí a vytvoří jemný prach, který se šíří větrem. Tento prach může být pro včely tak toxický, že jsou zasaženy i vzdálené úly.
Včelaři identifikovali zbytky pesticidů jak v pylu, tak v nektaru. A některá zrna stále ještě leží na poli. Až příště zaprší, skončí jich mnoho v kalužích. Pak stačí jedno zrno, aby byla voda jedovatá pro každou včelu, která se jí dotkne. V létě musí hmyz sbírat hodně vody, aby schladil úl a postaral se o potomky. Proč je potahování semen tak účinnou prevencí před škůdci? Protože jsou neonikotinoidy vysoce rozpustné ve vodě, rozptýlí se během růstu po celé rostlině. Později se nacházejí v listech, kořenech, květech a dokonce i v pylu. Hmyz, který je skonzumuje, umírá. Včely dělnice toxiny přinášejí do vlastního úlu. Sbírají kukuřičný pyl, kontaminovaný pesticidy a krmí jím své mladé. Na okrajích listů se často tvoří kapky mízy, chutné sousto pro pracovitou včelu. U ošetřené kukuřice však mohou tyto kapky obsahovat velké množství pesticidů. Kvůli podobným činitelům je ochrana včel velmi komplikovaná. Pesticidy by proto mohly ovlivňovat zdraví včel a být tak přinejmenším jedním z faktorů, které přispívají k pravidelnému masovému vymírání včel po celé Evropě. Randolph Menzel zkoumá již několik let, jak neonikotinoidy postihují včelí nervový systém. Práce s pesticidy a insekticidy opravdu není naší prioritou. Zároveň nás však jako neurobiology tyto sloučeniny opravdu fascinují. Zvláště proto, že třeba insekticidy jsou považovány za pokročilejší, ale právě oni postihují nervovou soustavu. Dalo by se říct, že to jsou léky pro mozek, které ale ve velkých dávkách způsobují smrt, jako každý jiný lék. Ale i když je příjem menší než život ohrožující dávka, subletální stejně působí. Změřit tyto dopady je obtížné. Neurobiolog k tomu cvičí své včely. Nejprve pomocí stříkačky vyfoukne vůni na jejich tykadla. Pak hmyzu nabídne na párátku kapku cukerného roztoku. Když včela vůni ucítí, rychle začne reflexivně natahovat svůj sosák, i když žádný cukr jako odměnu nedostane. Ale po vystavení jen malé dávce neonikotinoidů už reflex nefunguje a včela už se nemůže učit. Pokud pozorujete jejich chování, zjistíte, že zpočátku konají velmi zmateně a trochu vrávorají. Pak se včely vzpamatují a nastane relativně dlouhá fáze, několik hodin, někdy i dní, kdy se chovají normálně. Můžou létat a orientovat se podle slunce. Ale už si nemůžou vzpomenout. Nemůžou najít cestu zpátky domů. A pak hladovějí. Ztracené a sami někde daleko od úlu. Takže neonikotinoidy jistě mohou zranit a zabít jednotlivé včely. Mohou však sloučeniny také nadělat spoušť v celé kolonii. Menzel a jeho výzkumný tým se to snaží zjistit při dalším testování v terénu. Krmením včel malými dávkami neonikotinoidů. Podobným množstvím, jaké objevili v ošetřeném poli. Zjistili jsme, že jsou méně ochotné nebo schopné provádět sběr v normální míře. A také jsme viděli, že už nepoužívají ke komunikaci specifický včelí osmičkový tanec. Včely, které opilovaly, už netančí. Došlo ke změně v celé složité sociální komunikaci. Vkradla se tam jakási letargie. Řekli bychom, že něco nehraje. Letargii v kolonii způsobenou chemickým koktejlem můžeme volně přirovnat k někomu, kdo moc pil. Probudit se s kocovinou si však včely nemůžou dovolit. Přežití kolonie závisí na splnění určitých úkolů v určitém čase.
Dalším faktorem je, že včely také slábnou. Intenzivní zemědělské metody je okrádají o životně důležitou rostlinnou rozmanitost. Plodiny jako obilí, řepka a kukuřice se stále více sázejí jako obří monokultury. Včely se na takových polích mohou cítit jako na poušti. Poté, co rostliny v gigantické řepkové monokultuře přestanou kvést, není už žádný pyl. Včely hladovějí. Pak zůstanou včelstva s málem potravy, zvláště když rok pokročí a včely se připravují na zimu. Ztrácíme teritorium. Zemědělství vytlačuje kvetoucí plochy. A zemědělství není jedinou lidskou činností, která zabírá prostor. Dokonce i toho, čemu se říká kyselé louky a pastviny, roste stále méně. Pole jako tato nejsou hnojena. Je zajímavé, že nedostatek živin vede k větší druhové rozmanitosti. Daří se tu více než stovce různých rostlin a ty přitahují nesčetný specializovaný hmyz. Je to klíčové prostředí pro včely, medonosné čmeláky a divoké včely. Ale každým rokem zmizí kolem 7% německých přírodních luk spolu s organismy, které na nich závisejí, včetně ptáků, jako jsou koroptve a skřivani. Problémy se včelami jsou jen špičkou ledovce. Intenzivní a průmyslové zemědělství ohrožuje biologickou rozmanitost jako celek. Intenzivní zemědělství tu prostě je a bude. To znamená, že musíme najít kompromis. Dalo by se dokonce říct, že problémy s ochranou plodin jsou jednou ze stránek využívání půdy. Budeme-li pokračovat ve stále intenzivnější výsadbě, budeme mít méně neplodných ploch, méně kvetoucích ploch. Pak budou účinky pesticidů samozřejmě ještě větší. Abych řekl pravdu, více mám obavy o živočichy, o které se nikdo nestará, o čmeláky a jednotlivé včely, než o včely medonosné. Když zmizí, nikdo si toho nevšimne. Pak je to spíš otázka pro společnost. V jakém prostředí chceme žít? V tom, ve kterém vše kontrolujeme? V tom nejefektivnějším? Pak musíme přijít s dalšími investicemi, abychom se vyrovnali s vedlejšími škodami. Ale to je přístup k životnímu prostředí, který je pro mě těžké přijmout. Řekl bych, že takové uvažování je příliš krátkozraké. Ochrana přírodních stanovišť a pochodů je z dlouhodobého hlediska v našem nejlepším zájmu. A také je to ten nejlepší způsob, jak zajistit přežití včel. České znění připravili Aleš Jurda, Helena Hrachová,